Skupina Barrandov uvádí Svět podle Putina. Část první. Film vychází z rozhovorů nahraných mezi červencem 2015 a únorem 2017. Situace se přiostřila, když američtí představitelé prohlásili, že prezident Putin byl přímo zapleten do hackerských útoků na Demokratický národní výbor. V posledních dvou měsících jsme opakovaně prohlásili, že naším zdrojem není ruská vláda. Tajné kybernetické útoky řídil sám Vladimír Putin. Respektujete Putina? Já ho respektuji. Vážně, proč? Putin je zabiják. Takových jsou spousty. Myslíte si snad, že naše země je tak nevinná? Zdravím. Jak se vede? Ahoj. Pane prezidente, rád vás zase vidím. Co kdybyste se posadil tam? Já si sednu sem a uvidíme, co se z toho vyvine. Budeme zkrátka improvizovat. Tady neplatí žádná pravidla. Ano. Spojené státy po 40 let vedly Západ v boji proti komunismu a hrozbě již představoval pro naše nejcennější hodnoty. Tato bitva formovala životy všech Američanů. Nutila všechny národy žít ve strachu z jaderné zkázy. Tato konfrontace nyní skončila. Poprvé v ruské historii byla nejvyšší moc v zemi předána tím nejdemokratičtějším a nejjednodušším způsobem. Na základě vůle lidu. Legálně a poklidně. Hodně lidí ze Západu o vás moc neví. Rádi bychom se dozvěděli něco z vašeho života, odkud jste. Vím, že jste se narodil po válce v říjnu 1952, že vaše matka byla tovární dělnice a otec bojoval ve válce. Taky vím, že jste vyrůstal v komunálním bytě s dalšími rodinami. Moje matka nepracovala v továrně. Tam pracoval otec. Co tam dělal? Byl mechanikem. Měl střední školu s technickým zaměřením. Ale ve válce byl zraněn. Ano. Na začátku války sloužil u speciálních jednotek. Pak ho převeleli k frontovým jednotkám do jedné z nejnebezpečnějších oblastí Leningradské fronty. Měli mě v pozdním věku. O dvě děti přede mnou přišly. O jedno z nich během války při blokádě Leningradu. Prý jste měl v mládí jisté problémy s kriminalitou. Byl jste divoké dítě, než jste se ve 12 letech dal na judo. Měl jsem velkou svobodu. Spoustu času jsem trávil venku na ulici. Pak jsem se dal na judo a to se v mém životě dostalo na první místo. Skončil jste střední a pak jste šel rovnou na práva. Takový je ruský systém? Správně. Odmaturoval jsem v Leningradě. A rovnou jsem postoupil na Leningradskou univerzitu, na právnickou fakultu. A tam jste poznal svou první ženu? Svoji poslední, tedy svou jedinou ženu? To bylo později. Bylo to o 7 let později. A pak jste v 75. šel rovnou ke KGB, 1975, ano, vstoupil jste tam v Leningradě. V sovětském vzdělávacím systému existoval po vysokých školách systém umístěnek. Když člověk odpromoval, očekávalo se, že půjde, kam ho pošlo. Takže jste neměl na výběr? Podle toho systému jsem tam jít musel, ale já tam pracovat chtěl. Navíc jsem šel na práva, protože jsem chtěl pracovat v KGB. Měl jste romantické představy díky sovětským filmům o KGB, o špionáži a podobně? Přesně tak. Knížky, filmy, to všem. Dokonale jste to vystihl. V letech 1985 až 90 jste působil v Drážďanech, ale prvních 10 let jste byl převážně v Leningradu. Ano, na speciálních školách v Leningradu a v Moskvě. Východní Německo bylo koncem 80. let docela bezútěšné. Pochopte, ani ne tak bezútěšné, ale jakoby zamrzlé v 50. letech. Byla to divná doba a vrátil jste se do Moskvy, zažil jste perestrojku? Víte,
Gorbačov a jeho okolí chápali, že země potřebuje změny. Ale dnes mohu s jistotou říci, že moc dobře nechápali, jaké ty změny mají být a jak jich dosáhnout. Byly to ale jeho ideje, takže to byl Gorbačov, kdo vás ovlivnil. To nebyly jeho ideje. S touto představou přišli francouzští utopičtí socialisté. Gorbačov s tím neměl nic společného. Opakuji, že jeho zásluhou bylo, že cítil potřebu něco změnit. To je pravda. A pokusil se systém změnit. Problém je, že tento systém nebyl ve své podstatě efektivní. Jak radikálně změnit situaci a systém a zároveň přitom nezničit zemi. To tenkrát nikdo netušil. Včetně Gorbačova. A tak zemi dovedli až na pokraj rozpadu. Sovětský svaz se rozpadl a s Jelcinem vznikla Ruská federace. Jenže tehdy u nás zcela zanikl systém sociálního zabezpečení. Celá ekonomická odvětví se zastavila. Systém zdravotní péče byl v troskách. Ozbrojené složky byly rovněž ve svízelné situaci. A miliony lidí se ocitly pod hranicí chudoby. Na to taky nesmíme zapomínat. Ano, v roce 1996 jste přišel do Moskvy. Tam jste se na 13 měsíců stal šéfem FSB. Ne, hned ne. Přišel jsem do Moskvy, kde jsem měl na starosti právní záležitosti. A pak jsem byl převelen do administrativy a začal jsem šéfovat dozorčímu odboru. A teprve potom jsem se stal šéfem FSB. V té funkci jste musel ten nepořádek vidět. Musela to být noční můra. Samozřejmě. Víte, často jsem slyšel na svou adresu kritiku, že lituji rozpadu Sovětského svazu. Ovšem to nejdůležitější spočívá v tom, že po rozpadu Sovětského svazu se 25 milionů Rusů během jediné noci ocitlo za hranicemi. A to je ta největší katastrofa 20. století. Protože ti lidé žili v jedné zemi, měli tu příbuzné, práci, byty, stejná práva. Mrknutím oka se ocitli za hranicí. Objevily se jisté náznaky, že dojde k totální občanské válce. V říjnu 1993 se Rusko ocitlo na pokraji občanské války. Poslanci stáli na jedné straně, Boris Jelcin a jeho stoupenci na druhé. Jelcin, který měl pod kontrolou tankové divize, vydal rozkaz ostřelovat přímo budovu parlamentu. Střely dopadaly do kanceláří předsedy Nejvyššího sovětu a viceprezidenta, kteří stáli na straně poslanců. Po dvoudenních bojích zůstaly stovky mrtvých a zraněných. Samozřejmě jsem to všechno viděl jako na dlani, hlavně proto, že jsem se stal šéfem FSB. Spojené státy si nadále stojí pevně za svou podporou prezidenta Jelcina jakožto demokraticky zvoleného představitele Ruska. V roce 1999 jste se stal úřadujícím premiérem. Jelcin v roce 2000 rezignoval. Z tiskovek a ze záběrů na pana Jelcina je jasné, že to byl alkoholik. Tím, jak mluvil, jak hleděl do kamery, jak se pohyboval, připomínal katatonika. Víte, podle mě nemám právo hodnotit osobnost Gorbačova nebo Jelcina. Stejně jako kdokoliv jiný, měl své slabé, ale i své silné stránky. Jednou z nich bylo, že se nikdy nevyhýbal osobní zodpovědnosti. Uměl ji přijmout. Ale to, co jste říkal, byla pravda. Není to tajemství. Tak to bylo. Já odcházím. Odcházím před vypršením svého mandátu.
Pochopil jsem, že mi nic jiného nezbývá. Rusko musí do nového milénia vkročit s novými politiky, novými tvářemi, s novými chytrými, silnými a energickými lidmi. A tak jste tady vy. Mnozí premiéři přicházejí a odcházejí, ale z ničeho nic jste premiérem vy. Co teď? Podívejte, je to zvláštní příběh. Víte, přijel jsem z Leningradu, z Petrohradu do Moskvy, ale vlastně jsem tady nikoho neznal. Neměl jsem tu žádnou podporu, ani kontakty. Přišel jsem v roce 1996 a 1. ledna 2000 jsem se stal úřadujícím prezidentem. Nevím, proč si mě Jelcin vybral. Nicméně, když mi to poprvé nabídl, odmítl jsem. Odmítl? Proč? Ano, pozval si mě do kanceláře s tím, že mě chce jmenovat premiérem a chtěl by, abych potom kandidoval na prezidenta. Řekl jsem mu, že je to příliš velká zodpovědnost. Znamenalo by to změnit celý svůj život. A já si nebyl jist, že jsem na to připraven. Jak změnit celý život? Vždyť jste už mnoho let pracoval ve vládních složkách. To je ale něco zcela jiného. I když jste vysoce postavený státní úředník, pořád můžete v podstatě vést normální život. Chodit na návštěvy, do kin, do divadla, jak se vám zachce, stýkat se s přáteli. A nenesete takovou osobní zodpovědnost za všechno, co se v zemi stane. Za osudy milionů lidí. Přijmout tehdy zodpovědnost za Rusko nebylo jen tak. Upřímně, netušil jsem, jaké se mnou měl prezident Jelcin plány. Nevěděl jsem, jak dlouho tam vydržím. Protože mi kdykoliv mohl říct, máš padáka. A já tehdy myslel na jedinou věc. Kde schovám svoje děti? Vážně? Samozřejmě. A co jste chtěl dělat? Jen si představte, že kdyby mě vyhodili, neměl jsem žádnou ochranku. Nic. Co bych dělal? Jak bych žil? Jak bych zajistil bezpečnost své rodiny? Tehdy jsem si řekl, že je-li to můj osud, dotáhnu to až do konce. Tehdy jsem ještě na 100% nevěděl, že se stanu prezidentem. To mi tehdy nikdo nezaručil. Ale vídal jste v té době své děti a ženu? Ne. Ne. Chodíval jsem domů pozdě a brzy zase odcházel. Viděl jsem je, ale málo. Vstával jste ve 4 ráno, spal jste vůbec? Ne, nevstával jsem ve 4. Chodil jsem spát tak o půlnoci, o 1:30 a vstával jsem v 7. Vážně? Vždycky jsem spal tak 6-7 hodin. Žádné noční můry? Ne. To je trénink z armády nebo z KGB? Mám za to, že to bylo díky sportu a samozřejmě i díky vojenskému výcviku. Co se týče vašeho názoru na život, prý ho vystihuje filozofie Juda. Ano, to... Ne moc komplikované. Hlavní je být flexibilní. Člověk zkrátka musí být flexibilní. Někdy je třeba druhým ustoupit, ale pouze vede-li to k vítězství. Vy jste velmi disciplinovaný, pane. Jde o to, že bez toho by se pracovalo velice těžko. Člověk by neměl dost síly postavit se současným problémům, natož těm strategickým. Musíte být ve formě. Jsme v roce 2000, stáváte se prezidentem, dostáváte 53% hlasů. Nikdo nečekal, že vydržíte. Jste prezidentem země v dobách temna. Probíhá válka v Čečensku. To je pravda. A navíc v srpnu 1999 začala druhá čečenská válka. Pro zemi to bylo utrpení. A já za tu situaci musel přijmout zodpovědnost.
Jedna strana tvrdí, že bojuje proti terorismu a ta druhá, že bojuje za nezávislost. A to vše, zatímco mezi válečnými troskami lemují ulice mrtvá těla. Toto není Střední východ, je to odtržená Ruská republika Čečensko. Málo zmiňovaná, nicméně děsivá. Rád bych podle ruské tradice a podle tradice svaté dagestánské půdy, na níž dnes stojíme, pozvedl tuto sklenku a připil na památku těch, kteří zahynuli. Okamžik, vydržte. A proto bych rád navrhl toto. Dnes rozhodně pozvedneme sklenky na jejich počest. Ale uděláme to později. Později, až budou všechny důležité úkoly splněny. V prvním funkčním období jste se zasloužil o mnoho dobrého. Pozvedl jste průmysl, elektroniku, strojírenství, petrochemický průmysl, zemědělství, zvýšil jste HDP i zisk. Zreformoval jste armádu, vyřešil jste válku v Čečensku, zastavil jste privatizaci, jste opravdový syn Ruska. To není zcela přesné. Já privatizaci nezastavil. Chtěl jsem jen, aby byla spravedlivější. Udělal jsem vše proto, aby se majetek státu jen tak nerozdal. Ukončili jsme jisté plány, díky nímž tu vznikly oligarchové a díky kterým se lidi v okamžiku stávali miliardáři. To vedlo k situaci, kdy vláda ztratila kontrolu nad některými strategickými odvětvími nebo k jejich devastaci. Proto nebylo mým cílem privatizaci zastavit, ale učinit ji systematičtější, spravedlivější. Oligarchové ho podcenili a mysleli si, že jako prezident dlouho nevydrží. Víte, oligarchové jsou různí. Bylo jim řečeno, že na majetek jim nikdo sahat nebude. Naopak, že vláda bude jejich majetek chránit. I když byly předchozí zákony nespravedlivé, zákon je zákon. To je jedno z pravidel. Zákon je zákon. Všem těm velkým biznismenům jsem řekl, a byl to upřímný rozhovor, že předchozí schémata musí ukončit svou činnost. Zákony by měly být spravedlivější a biznis musí přijmout větší míru sociální zodpovědnosti. Mnozí podnikatelé, většina z nich, se těm zákonům podřídili. Nečinili jim žádné problémy. Víte, ale kdo z toho neměl radost? Ti, kteří ke svým milionům a miliardám nepřišli díky svému podnikatelskému talentu, nejbrž svou schopností vynutit si dobré vztahy s vládou. Takových ale byla hrstka. Snížil jste míru chudoby o 2/3. Přesně tak. Úcta ke starým lidem. Důchody. No ano, několikanásobně. V roce 2000 byl průměrný příjem 700 rublů a v roce 2012 už 29 tisíc rublů. Přesně tak. V roce 2004 jste znovu zvolen a získáváte 70% hlasů. No trochu víc. V roce 2008 jste se stal premiérem, jelikož prezident má k dispozici jen 2 funkční období. I tehdy jste ale tvrdě pracoval. Ano, pracoval jsem vesměs tvrdě. Nabyl jsem rovněž úspěšný. Tehdy byl ale prezidentem Ruska nikdo jiný než já. Vím, jak Rusko v tomto období hodnotili v zahraničí. Musím ale říct, že prezident Medveděv jednal ve všech svých funkcích zcela nezávisle. Prezidentem v zemi může být jen jeden člověk, ten, kterého si zvolí lid. A v roce 2012 jste kandidoval znovu a zvítězil jste s převahou 63% hlasů. Máte pravdu. 3× prezidentem a prý 5 pokusů o atentát. Není to tolik jako na Castra, se kterým jsem dělal rozhovor. O jeho život se pokusili snad 50× ale tady jich bylo 5 ověřených. Ano, mluvil jsem s ním o tom. Řekl mi, víš, proč jsem pořád naživu? Proč, ptám se. Protože jsem se o vlastní bezpečnost staral vždy sám. Já dělám svoji práci a bezpečnostní důstojníci zase tu svou. A dělají ji stále velmi úspěšně. Jinými slovy, věříte své ochrance a ta odvádí skvělou práci. Věřím jim.
Protože při atentátu je vždy důležité infiltrovat do prezidentovy ochranky. To vím. Víte, co se u nás říká? Komu je souzeno viset, ten se neutopí. Co je souzeno vám, pane, víte to? Osud, zájem, Bůh, váš i můj. Možná zemřít v posteli. Jednoho dne dojde na každého. Otázkou je, čeho na tomto světě člověk do té doby dosáhne a jak si život užil. Měl jste náročný den. Uplynul nějaký čas, rád vás vidím. Myslím, že naposledy jsem vás viděl loni v červnu. Přesně tak. Stýskalo se vám? Tu a tam jsem uronil slzu, ale dočkal jsem se. Jistě jste ji uronil i kvůli jiným věcem. Promiňte, ale nahoře jsem usnul. To ten časový posun. Závidím vám. Jaký jste měl den? Pracovní. Setkal jsem se s kolegy, mluvili jsme o domácí politice a bezpečnosti, o ekonomických otázkách. Mluvil jsem s ministrem financí, taky se svým poradcem pro ekonomické záležitosti. Jako obvykle. Sešel jsem se s předsedou parlamentu, s ministrem obrany, s ministrem vnitra. Panečku, ale zasedání vlády jste neměli? Dnes ne. Prý jste měli nějaké setkání Národní bezpečnostní rady? Ano. Před mnoha lety jsem vytvořil skupinku lidí ze šéfů bezpečnostních služeb a silových složek. Říkáme tomu Bezpečnostní rada Ruska. Aha, nějaká krize, nebo tak? Ne, pravidelné setkání, jednou týdně. Jen se ptám, jsem zvědavý. Měli jsme se sejít v 15.00 a je o 6 hodin a 40 minut víc. Věděl jsem, že si potřebujete odpočinout a trochu se prospat. Jen chci říct, že se vždy objeví něco mimořádného, něco mimo plán. Ne, nic mimořádného, jen rutinní práce. Ale jedna věc navazuje na druhou. Máte v plánu schůzku na 10 minut, jenže se vynořuje otázka za otázkou. A 10 minut se mění v hodinu. Přerušit něco takového jde jen těžko. To vede k podstatnější otázce. Můj producent Fernando, když jsme o vás prvé mluvili, říkal, že jste vynikající generální ředitel vaší firmy. Rusko je vaše firma, vše si pečlivě prověřujete, řešíte problémy a řešíte je přímo na místě. Ano, tak to bude. Řekněme, že je tu nějaký problém a vy jdete až do detailu a ten se pak zmenší a je z něj mikrodetail. A ten mikrodetail má další mikrodetail, takže nakonec z prostromy nevidíte les. To musí být velmi iritující. Večer pak ulehnete a jelikož jste některé ty věci nevyřešil, šílíte z toho. Nejde o nevyřešené problémy. Zajímavý je ten proces. Snažím se mu přidat tvůrčí charakter. Představte si malíře, jak maluje, a přijde doba oběda. Zbalí fidlátka a jde se najíst. Tak to ale není. Malíř se nejdřív snaží něco dokončit. Teprve potom odpočívá. Říká, že musí něco dokončit? Je třeba to dokončit. Nechci se přirovnávat k umělcům, ale postup hledání odpovědí je podobný proces, jaký můžete najít právě u nich. Což nás přivádí k většímu problému, protože tak to děláte jako prezident, premiér a opět prezident už 15 let. Jistě znáte příběh Ronalda Reagana v očích našich konzervativců, jednoho z nejobdivovanějších prezidentů. Proslul tím, jak přísně dodržoval svůj rozvrh, který vyžadoval, aby se většinou vracel domů do Bílého domu do 18 hodin, aby si dal brzkou večeři a pak se s manželkou díval na televizi. Šťastný člověk. Velmi spořádaný. To byla jedna z jeho největších předností. Chtěl jsem právě říct, že byl stále usměvavý, rád se s lidmi potkával a zdravil, dělalo mu radost pojídat želé bombóny a vtipkovat. Reagan ale pevně věřil v delegování pravomocí na všechny kolem sebe. Dávám to jen jako příklad, protože jde o jiný styl života. Je třeba vyřešit dva problémy. Najít správné lidi a na ně pak přenést pravomoci.
Mně se zdá, že jdete tou těžší cestou. Možná ano, ale chápu to. Je to něco, oč se snažím. Mezi námi jsou velké rozdíly. Reagan byl hlavou Spojených států a ať je to jakkoliv, jeho problémy v USA nebyly srovnatelné s tím, co jsme museli řešit v Rusku na konci roku 1999 a v roce 2000. Ovšem, Reagan by nesouhlasil. Řekl by, že Amerika byla na dně, že bylo třeba to napravit, aby mohla opět povstat. A že jeho úkolem bylo dodat jí pozitivní energii. Ve vytvoření toho pocitu odvedl skvělou práci. Je to jen pocit, jen iluze. Ale být na hranici bankrotu není to též jako zbankrotovat úplně. Někteří by možná namítli, že Reagan přivedl Ameriku ještě víc na mizinu, protože dluh nesmírně narostl. Jistě. Kolik to dělá dnes? 18 trilionů? Zapomněl jsem. Ano, 18 trilionů dolarů. Rusko má 12% HDP. 18 trilionů dolarů USA? A Rusko asi 1 trilion. Důležité je ale nezapomínat na podíl HDP. V USA je ten podíl vůči HDP 100%. Náš dluh je minimální, je to 12-13%. A právě proto mám mnohem vyšší úroveň rezerv. Centrální banka má rezervy 360 miliard dolarů. Vláda má rovněž dva další rezervní fondy. 80 miliard a 70 miliard dolarů. Z toho financujeme náš malý rozpočtový deficit. Ceny potravin šly v roce 2015 o 20% nahoru a inflace byla 13%. 12,9. Jistě. A co na to ruská centrální banka? Co ta dělá? Centrální banka dodržuje velmi vyrovnanou monetární politiku a dodržuje standardy mezinárodních finančních organizací, včetně MMF. Myslel jsem, že nemáte nic nesplaceného, prý nemáte u MMF žádný dluh? Žádný dluh. Nemluvím tu ale teď o našem dluhu. Rusko mimochodem nejenže splatilo svůj dluh vůči MMF, ale rovněž jsme zaplatili dluhy za všechny bývalé sovětské republiky. A to včetně ukrajinského dluhu ve výši 16 miliard dolarů. Mluvím o naší finanční politice. Jsme ve spojení s paní Lagardeovou a dalšími kolegy z MMF. Informujeme je o tom, co děláme. Bereme v potaz jejich doporučení. Je mi velmi dobře známo, jak vedení MMF hodnotí politiku ruské centrální banky. Jejich hodnocení je pozitivní. Vy o MMF mluvíte jako o ruském partnerovi, děláte, jako by Wall Street chtěla, aby Rusko uspělo. Chci se proto zeptat, jestli Wall Street náhodou aktivně nepracuje na zničení ruské ekonomiky v zájmu Spojených států. Já teď nemluvím o Wall Streetu. Pokud bychom mluvili o administrativě USA, tak ta rozhodně považuje Rusko za rivala, zvlášť v poslední době. Tohle je trůní sál. Tohle je trůní sál. Tady je carův trůn, trůn carevny a také carevny vdovy. Víte, říká se o vás, že chcete být carem, že jste novým carem. Tak vás vyobrazují na obálkách časopisů. Smějete se tomu? Líbí se jim ta představa. Nejspíš proto to taky dělají. Nedokážou se zbavit těch starých stereotypů. Dovolil jste ale Charliemu Roseovi, aby to potvrdil, když řekl, že máte veškerou moc, že si můžete dělat, co chcete. Dal to jasně najevo a mnozí Američané si myslí, že tu není žádný systém. Vy jste ho ale neopravil. Promiňte, otázkou není mít velkou moc, ale využít tu, kterou máte, tím správným způsobem. Tak to byste měl zastřelit toho tlumočníka, protože to jste byl vy? Ne, podle mě jste totiž nepochopil otázku, k níž vás Rose vedl. V angličtině to znělo, že berete jako samozřejmost, že jste carem. Někteří vás nazvali carem.
No a co? Lidé mi říkají všelijak. A sedí to pojmenování? Nejspíš chtěl se mnou polemizovat, ale já se s ním hádat nechtěl. Přestanete se někdy ovládat? Prý jste pokaždé tak iracionální, když se vás na něco zeptají. Máte někdy takový ten špatný den? Je to tak? Nejsem žena, takže nemám špatné dny. Teď jste urazil 50% americké veřejnosti. Takhle to budou brát. Nechci nikoho urazit. Tak to prostě ale je. Pro vás jsou ženy mnohem víc emocionální? Nechcete, aby se vám do uvažování pletly emoce? Jsou jisté přirozené cykly, které se týkají i mužů. Ale ti to tolik nedávají najevo. Jsme jen lidé, je to normální. Člověk by ale nikdy neměl ztrácet kontrolu. Otázka pro prezidenta Bushe. Je to muž, je muž. Mohou Američané věřit? Já na ní odpovím. Díval jsem se tomu muži do očí. Je to velice přímý člověk. Důvěryhodný. Byl to skvělý rozhovor. Podařilo se mi pochopit jeho duši. Jaký to byl pocit, když to říkal? Cítil jsem, že je to člověk, s ním se dokážu dohodnout, jednat s ním. Alespoň jsem v to doufal. 11. září jste byl první, kdo mu volal, vyjádřil mu soustrast a nabídl spolupráci. Následující den jsme měli mít vojenské cvičení jaderných strategických sil. Zrušil jsem ho a chtěl jsem mu to říct. Naprosto chápu, že hlavy států potřebují v takových chvílích morální podporu. A tak jsem mu tu svou chtěl vyjádřit. Když prezident Bush napadl Afghánistán, prezident Putin spolupracoval s invazí. Vytvořil základny na Kavkazu a v Eurázii, aby tam mohly proudit americké zásoby. To není zcela přesné. Žádnou vojenskou základnu jsme nezaložili s tím úmyslem. Od dob Sovětského svazu jsme měli divizi v Tádžikistánu, z níž později vznikly vojenské základny. Hlavně kvůli ochraně před nebezpečím hrozícím od afgánských teroristů. Ale podporovali jsme USA a umožnili jim používat naše zařízení pro dodávky zbraní. A tak tomu bylo ještě donedávna. Ano, taková spolupráce je i v našem zájmu. Je to pole, kde můžeme a měli bychom spolupracovat. Poskytli jsme jim další informace, včetně těch zpravodajských. Rusko má v Afghánistánu dlouhou historii. Jak je možné, že jste nepřišli na to, kde bin Ládin je, k čemu se chystá? Nejen kde je, ale jak slabá v tuto chvíli byla afgánská základna Al-Káidy. Al-Káida není výsledkem našich aktivit. Je to výsledek aktivit našich amerických přátel. Začalo to během sovětské války v Afghánistánu. Když americké zpravodajské služby poskytovaly podporu různým islámským fundamentalistům, aby bojovali proti sovětským jednotkám. Takže Američané sami splodili Al-Káidu i Bin Ládina. A pak se to vymklo kontrole. Tak to bývá vždycky. Naši partneři v USA by to měli vědět. Je to jejich vina. Bill Casey, za Reagana ředitel CIA, se velmi snažil poštvat muslimy na Kavkaze a ve střední Asii proti Sovětskému svazu. Jemu nešlo jen o porážku Sovětů v Afghánistánu, ale o změnu celého sovětského režimu. Jde o to, že ty představy jsou stále živé. A když se objevily problémy v Čečensku a na severním Kavkaze, Američané bohužel tyto procesy podporovali.
Mysleli jsme, že studená válka skončila. Že máme transparentní vztahy se světem, s Evropou a Spojenými státy. Rozhodně jsme počítali s podporou, ale toho jsme byli svědky, jak americké zpravodajské služby podporují teroristy. Teď řeknu něco velmi důležitého. Tehdy jsme naprosto pevně věřili tomu, že naši američtí partneři mluví o podpoře Ruska, potřebě spolupráce, včetně boje proti teroristům. Ve skutečnosti ale tyto teroristy využívali k destabilizaci vnitropolitické situace v Rusku. Který okamžik v čečenských válkách je pro vás tím nejnebezpečnějším? Těžko jmenovat nějaký konkrétní okamžik. Takzvaná druhá čečenská válka začala, když lidé, civilisté v Dagestánu, což je rovněž muslimská republika, vzali do ruky zbraně a postavili se teroristům. Vzpomínám si, jak na nás Dagestánci nejen naléhali, ale jak na nás křičeli, jestli nás vy Rusové nechcete bránit, dejte nám zbraně a my to uděláme sami. Americká podpora byla tajná, ale vy říkáte, že máte důkazy, že Čečence podporovali. Jistě, co se zpravodajské a politické podpory týče, bylo to všem jasné. Nebylo třeba důkazů, dělo se to veřejně. Myslím, že administrativa zaujala postoj mrtvého brouka a jako nějakou mantru opakovali, že tohle je vnitřní záležitost Ruska, což ve skutečnosti odůvodnilo ruské kroky. Navíc se jeden z mluvčí vlády pustil do očerňování Čečenců. Co se operativní a finanční podpory týče, máme tento důkaz, který jsme předali našim americkým protějškům. Jednou jsem se s tím obrátil na prezidenta Bushe. Ukázal jsem mu jména zaměstnanců amerických zpravodajských služeb, kteří působili na Kavkazu. Neposkytovali jim jen všeobecnou politickou podporu, poskytli jim i technickou podporu. Přepravovali bojovníky z jednoho místa na druhé. Reakce amerického prezidenta byla velmi příhodná a velmi negativní. Řekl, že to pečlivě prověří. Později jsme během komunikace s naším partnerem dostali dopis od CIA, v němž stálo. Naši kolegové se domnívají, že mají právo udržovat kontakty s představiteli opozice a tudíž tak budou činit i nadále. Očividně tu nemluvili jen o opozici, ale o teroristických organizacích a strukturách. Nicméně je líčili jako obyčejnou opozici. A to vše, když bojovali v Afghánistánu proti teroru? To je velmi rozporuplné a podivné chování. My si na tu rozporuplnost už zvykli. Ten dopis je jistě přísně tajný a vidět ho nemůžeme. To by nebylo vhodné. Má slova musí stačit. Doufám, že si George náš rozhovor snad pamatuje. Dnes vítáme Maďarsko, Polsko a Českou republiku, které konečně mažou hranice studené války uměle vytýčené v Evropě. Posilují spojenectví určené k lepšímu uchování a udržování míru a naší národní bezpečnosti ve 21. století. Naším cílem je pomáhat při budování Evropy, která je nerozdělená, svobodná, demokratická a žije v míru a v bezpečí. Dnes hrdě vítáme Bulharsko, Estonsko, Lotyšsko, Litvu, Rumunsko, Slovensko a Slovinsko. Vítáme je v řadách Severoatlantické aliance.
Toto je výjimečný okamžik v nadějném příběhu o lidské svobodě. Neboť Amerika formálně vyhlašuje svou podporu vstupu Albánie a Chorvatska do NATO. Pan Gorbačov a američtí představitelé, včetně Jamese Bakera, mi říkali o dohodě se Sovětským svazem, že se NATO nebude rozšiřovat na východ. Ano, když bylo rozhodnuto o sjednocení Německa a po následném stažení sovětských vojsk z východní Evropy, představitelé USA a generální tajemník NATO, pan Werner, nám říkali, že Sovětský svaz si může být v jednom jist. A to, že východní hranice NATO se neposune dál než na dnešní východní hranici Německé demokratické republiky. Takže došlo k jasnému porušení. Nebylo to zakotvené na papíře. Tu chybu udělal Gorbačov. V politice musí být všechno černé na bílém. A i to se často porušuje. On jen mluvil a myslel, že to stačí. Ale tak to není. NATO vzniklo v období, kdy docházelo ke konfrontaci mezi dvěma bloky, mezi východem a západem, mezi takzvanými tábory. Když se rozpadla Varšavská smlouva, už neexistoval východní blok ani Sovětský svaz. Když se rozpadla Varšavská smlouva, proč tedy NATO existuje dál? Mně se zdá, že aby NATO ospravedlnilo svou existenci, potřebuje vnějšího nepřítele, jehož neustále hledá. Nebo podniká provokace, aby někoho za nepřítele mohlo označit. Unipolární svět, který mohl vzniknout po studené válce, rovněž nevznikl. Jaký je unipolární svět? Ač si ten termín jakkoliv přikrášlujeme, nakonec se to týká jednoho typu situace. Především centrální vlády, centrální síly, centrálního rozhodování. Je to svět, který má jen jediného pána, jediného vládce, což je nakonec zhoubné nejen pro ty, kteří v tom systému jsou, ale i pro vládce samotného, jelikož to celé začne ničit samo sebe zevnitř. Jeden stát, což jsou samozřejmě a především Spojené státy, překročil v každém směru své národní hranice. Je to vidět v ekonomické, politické, kulturní a vzdělávací politice, již vnucují jiným národům. NATO je dnes pouhým nástrojem americké zahraniční politiky. Nemá spojence. Jen vazaly. Jakmile se nějaká země stane jeho členem, těžko pak už odolává tlakům USA. Na její území lze náhle umístit cokoliv. Protiraketový deštník, nové vojenské základny a je-li třeba i nové útočné systémy. A co máme dělat my? V takovém případě musíme přijmout protiopatření. Musíme zaměřit své raketové systémy na zařízení, která nás ohrožují. Napětí stoupá. Proč tak ostře reagujeme na rozšiřování NATO? Dobře totiž chápeme jeho hodnotu nebo nedostatek hodnoty a hrozbu této organizace. Ale co nás znepokojuje? Máme obavy z toho, jak jsou tam rozhodnutí přijímána. A já to dobře vím. Vzpomínám na jedno z posledních setkání s prezidentem Clintonem v Moskvě. Tehdy jsem mu řekl, zvážíme možnost, že by Rusko vstoupilo do NATO. On na to, proč ne? Americká delegace ale začala být velmi nervózní. Podali jste si přihlášku? Vysvětlím vám, proč naši partneři byli ze vstupu Ruska do NATO tak nervózní. Kdyby k tomu došlo, měli bychom hlas a nedovolili bychom jim nechat je námi manipulovat. To by Američané nikdy nedopustili. Podle pravidel NATO byste se totiž z USA museli podělit o své jaderné informace. Podívejte se. Naše otevřenost vůči našim partnerům, včetně USA, po rozpadu Sovětského svazu a změně našeho politického systému, byla tak velká, že se týkala i jaderných zbraní.
Neměli jsme skoro žádná tajemství. Američané dokonce monitorovali jednu z našich největších továren na komponenty k jaderným zbraním. Neustále. Vidíte, jak jsme byli dostatečně otevření. A žádné další hrozby vůči nám už nebyly. Zvláštní je jedna věc. Prezidenti vaší země se sice mění, ale politika zůstává stejná. V principu. Sověti bývali velmi realističtí, co se americké politiky týče. Stále se snažili pochopit zájmy Američanů. Nevím, jestli tu tihle experti stále jsou. Řekl bych, že ano, že pan Putin má velmi dobré odhady amerických záměrů. Ano, jistě. Když si myslíte, že jste jediná mocnost na světě a snažíte se celému národu vštípit představu o výjimečnosti, pak to ve společnosti vytváří imperialistickou mentalitu. A ta následně žádá adekvátní zahraniční politiku, jak to společnost očekává. A představitelé země se pak musí touto logikou řídit. V praxi to může jít proti zájmům Američanů. Tak to vidím já. Protože nakonec to vede k nedostatkům a problémům. A ukazuje to, že ne všechno se dá kontrolovat. Skončilo to někdy? Vytratil se někdy tento postoj USA, že Rusko je nepřítelem? Ať už to byl komunismus, putinismus nebo cokoliv jiného, stále jde o koncept nepřítele. Po druhé světové válce vznikl bipolární svět. Sovětský svaz učinil strategickou chybu a upřímně se tehdy choval primitivně, což dalo Západu, včetně USA, záminku k založení NATO a rozpoutání studené války. USA cítili, že stojí v čele takzvaného civilizovaného světa. Když se Sovětský svaz rozpadl, začali Američané žít v iluzi, že si mohou dovolit úplně všechno. A to beztrestně. To je ale vždycky past. Protože v takové situaci člověk nebo země začnou dělat chyby. Není třeba analyzovat situace. Není třeba zvažovat následky. Země se stává neefektivní. Jedna chyba vede ke druhé. A podle mě je to past, v níž se USA ocitly. To vyvolává širší otázku, jaká je americká politika, jaká je její strategie ve světě, v celém světě. Na tu otázku odpovím velmi otevřeně a do nejmenších detailů. Ale až budu v důchodu. Tak já to můžu říct za vás a vy mi pak můžete oponovat. Myslím si, tedy mnoho chytrých lidí v USA si myslí, že současnou americkou strategií je zničit ruskou ekonomiku, dostat ji na úroveň 90. let a změnit Rusku vedení. Učinit z Ruska spojence USA, v podstatě Rusko ovládat tak, jak to dělali kdysi. A možná mají pocit, že nezašli dostatečně daleko a nesebrali Rusku jeho jaderný arzenál. Tato varianta myšlení, tato varianta politiky není vyloučená. Je-li tomu tak, je to podle mě chybná politika. Protože takový pohled na vztahy s Ruskem není zaměřen na budoucnost. Lidé, kteří takto uvažují, nevidí 25, minimálně 25 nebo 50 let dopředu. A kdyby viděli, budovali by vztahy s Ruskem na zcela jiném základě. Nesnažili by se z něj udělat. Je mi jasné, že Rusové se nevzdají, půjdou až na samý konec. Za Stalina se vzdávali svých šperků, obětovali osobní majetek do posledního dolaru, aby vládu podpořili proti nacistům. Nešlo ani tak o poslední kopějku nebo dolar, ale o holý život. Naši lidé bojovali do poslední kapky krve, ne do posledního rublu. Nejdůležitější na Rusku je jeho lid. A jeho sebeuvědomění.
Rusové díky své nátuře nemohou existovat mimo své suverénní vlasti. Když naši partneři pochopí, že nejde o jadernou hrozbu, pak budou moci s Ruskem budovat dlouhotrvající rovnoprávné vztahy. Nebudou muset tolik utrácet za obranu. Podívejte, v loňském roce jsme v dolarech na nutnou obranu vynaložili 40 miliard dolarů, zatímco USA 460 miliard. To je víc než desetinásobek. A v letošním roce, jak víme, v roce 2016, hodlají Spojené státy na obranu vyčlenit přes 600 miliard. To je samozřejmě obrovské číslo. Víc než veškeré výdaje na obranu ve všech ostatních zemích světa. Letos máme v Americe volby a ani jeden z těch problémů, ať už jde o životní prostředí, upevnění našich vztahů, nic z toho nepřišlo na přetřes. Všichni v těch volbách říkali, že musíme být tvrdí, ještě tvrdší, vybudovat zase svoji armádu a k tomu ještě... To se týkalo obou stran, včetně Hillary Clintonové, z níž se stal neokonzervativec Jestřáb. Politika síly vůči Rusku. Stejně tak to bylo pro intervenci v Sýrii a tak dále. Musíme panu Putinovi dát jednoznačně najevo, že na tento druh agrese, na toto testování hranic budeme muset zareagovat. Navíc Pentagon nový generál oznámil, že Rusko je pro Spojené státy hrozbou číslo jedna. Ve svých prohlášeních byl velmi důrazný. Chcete-li mluvit o národu, který může pro existenci USA představovat hrozbu, musím ukázat na Rusko. Jeho chování je rozhodně alarmující. Ano, víme o tom. A rozhodně z toho nemáme radost. Na druhou stranu jsme otevřeni dialogu na téměř jakékoliv téma. Bohužel se během volební kampaně v USA stalo módou spekulovat o Rusku, či dokonce ruské téma zneužívat. Pak nám říkají, nedělejte si s tím hlavu, musíte chápat, že je to jen předvolební rétorika. Pak se s vámi určitě nějak dohodneme. Jenže obětování mezivládních vztahů jako součást politického procesu je velká chyba. Vážení ruští spoluobčané, drazí veteráni, drazí vojáci a námořníci, poddůstojníci, důstojníci a generálové, blahopřeji vám ke dni vítězství. Bylo vzrušující být na té přehlídce. Jak pochodovali, ta přesnost, ta hrdost. Moc se mi líbily ty ženské jednotky. Ty se účastnili poprvé. Viděl jsem, že tam dnes byl i pan Gorbačov. Nešel jste se s ním pozdravit? Ano, podle protokolu je zván na oficiální oslavu. Ano, ale já chci říct, že jste se za ním na odchodu nezastavil, abyste ho pozdravil. Nevšiml jsem si ho. Vy jste ho vůbec neviděl? Pozval jsem ho do Kremlu. Byl v mé kanceláři. Vídáte se s ním? Ano, před mnoha lety. Určitě vás podporuje v otázce NATO. NATO? I v záležitostech ohledně Krymu, pokud vím. Má vlastní názory. V něčem se shodneme, v jiných věcech ne.
Je škoda, že tam nebyl americký velvyslanec. Pokračování příště.